Ahoj, já vás srdečně zdravím u dnešní veřejné analýzy a v naší facebookové skupině CryptoKingdom.cz Trading jste si vybrali, že si dneska zanalyzujeme Cardano jak technicky, tak fundamentálně. Pojďme na to, než se rozeběhneme přímo na Cardano, tak se musíme podívat i na Bitcoin. Musíme se podívat na Bitcoinovou dominanci, protože tyhle ty dva činitele ovlivňují vlastně chování párů, ať už Cardano vůči USDT nebo Cardano vůči BTC. Pojďme na to, takže pro mě teda BTC stále známá protnutá rising wedge struktura, stále se nacházíme pod ní, supporty máme jasně daný vlastně těmi hluchými místy neboli gapovými konstrukcemi. Tady máme vlastně taky support. Tak naopak, tady ze zhora máme rezistenci a BTC, když půjdeme na čtyřky, vidíme, že se aktuálně pohybuje přesně na té akumulační struktuře. Tady se mě protlou rychlý Včko nahoru. Nyní očekávám, že se pravděpodobně ještě třeba týden, 10 dní budeme pohybovat mezi tady těmi dvěmi zelenými, než se rozhodne, kam se Bitcoin vydá. Je velmi složitý teďka dělat ty predikce nahoru dolů, ani je dělat nechci. Vím, že aktuální obchody, které máme otevřený, tak necháváme dojet úplně do maxima, co jde. A počítáme s tím, že BTC se bude právě pohybovat v tomhletom prostoru, teďka je spíše v té horní části. Když se podívám na Bitcoinovou dominanci, která je vyčerpaná, my máme 3-4 supporty vyznačený, kde pravděpodobně bude docházet nějakým odrazům, to znamená, a ty odrazy jsou všechny vyznačený na weekly grafu, kde se dostáváme do situace, kde opravdu už nějaký odrazy v historii máme, ale ta historie teďka na tom grafu bude poměrně dost složitá, protože tam jsme tam setrvali jenom chvíli, ale nějaké odrazy tam máme, můžeme s nimi počítat. To znamená, od nějakých 44,15% začnou pravděpodobně nějaké turbulence už směrem vzhůru častěji, než tomu bylo doteď. Tak, Cardano vůči BTC. My jsme posílali signál na Cardano 27.4. na hodnotě 2402 s profitem 39,86. Pojďme se na to podívat. Tak, já jsem vlastně spekuloval na odraz od této trendovky, kterou tady máme vyznačenou. A když se podíváme vlastně na čtyřky, tak Cardano po prudkým výstřelu začalo konsolidovat a připravovali si scénář k tomu výstřelu nahoru. A náš vstup byl 2402, což je někde poměrně vysoko. Už se tam dostáváme do hezkých zisků, ale rozhodně bychom tady neměli skončit. A cílový profit vůči BTC máme téměř před 4000, což je poměrně ještě jakoby dlouhá štreka. Vidíme, že tam je minimálně ještě 40% potenciál vůči BTC, takže měli bychom pokračovat zase růstem, pokud samozřejmě nepřijde nějaký prudký výkyv na dominanci, tak si myslím, že ten růst tam aktuálně je. Ten graf je víceméně připravený právě to konsolidací do strany a proražení té rezistence a ten trh by měl mít teďka sílu, aby pokračoval růstem. Co se týče Cardana vůči Loru, já jsem dneska posílal do našich členství takovou zajímavou moji teorii, podle které se řídím vlastně v rámci Cardana, kde ten trh se pohybuje v nějakých fázích. První fáze je takzvaná rozjížděcí. Jo, to je ten trh nějakým způsobem vypadá, potom přejde z rozjížděcí fáze do fáze prvního útoku. To je tenhle ten pohyb. Pak přichází další konsolidace, poměrně volatilní, kde vlastně bíci ukazují tu svoji sílu, že i právě po tak dlouhém pohybu jsou schopni akumulovat to Cardano, jo? Což já třeba osobně vidím jako za velmi důležitý, pokud vám daná kryptoměna udělá 1000% a stejně jsou schopni tam mít ty longový nákupy, pro mě to je velmi silný impuls, takže tady z té konsolidace teďka střílíme nahoru.
A dle mého názoru tady dojde k druhému legu, kde vlastně ten trh začne prudce zvedat a moje cílová hranice, kam bych chtěl aktuálně mířit a kde pravděpodobně vyhodím 75% kardána, bude kolem $2.5. Jo, to znamená jeden pohyb, možná můžeme očekávat i vždycky nějaký dojezd, jakoby, že ten trh neudělá tu konsolidaci tady nahoře, jako to udělal třeba BNBčko, že udělá takovou rychlejší konsolidaci, až je to jakoby dojede nahoru. To znamená, ty cílové profity, kam bych já aktuálně mířil u Cardano, je $2.5 až $3, kde bych chtěl udělat finální redukci na 75%, to znamená nechat si jenom 25% Cardana, protože pro mě bude ukončená vlastně ta fáze, kterou čekám, to znamená rozjezdová rampa, první noha, akumulace, druhá noha, maximálně nějaká dojezdová struktura. Jo, víceméně vycházím jakoby podle ostatních altcoinů, kde opravdu očekávám ještě víc nahoru. Takže kdybych se měl teďka rozhodnout, jestli v rámci hodlu budu dokupovat Cardano, to je nesmysl. Proč dokupovat, když už vystřílíme nahoru, proč se nedokupovalo tady. Takže na dokupy to teďka absolutně nevidím. Swingový obchodování, taky jsme na momentu. Jo, to se mělo nabírat na akumulační zóně, ale jakkoliv swingově obchodovat, pokud otevíráte nějaký leverage obchod, tak nabírat to tady v tom je složitý, protože nikdy nevíte, kdy ten obchod vlastně vystřelí nahoru. Já si tady všímám nějakého stejného patternu, to znamená downtrend výstřel, ale to už jsem několikrát vlastně ukazoval. Jo, downtrend krátkodobý výstřel nahoru. A takhle podle toho patternu vlastně jedeme furt, jo, zase downtrend výstřel nahoru, ten graf si to připravil a vystřelil. Nemělo by se to teďka vrátit zpátky na tu akumulační zónu. Pokud bychom se tady z toho výstřelu vrátili sem, a znamenalo to pro mě něco nového, nějakou změnu. Ten trh by teďka v tuto chvíli už vlastně neměl udělat zase tady to, co udělal tady po tom výstřelu, protože tohle je vlastně první výstřel, ten byl tady. Jo, ten trh už by teďka měl letět nahoru a nabírat sílu minimálně na $2. A tohleto video spíše pro lidi, kteří už drží Cardano. Já tam aktuálně nákupy Cardana nevidím, ani bych je nedělal, je to na topu. Teďka se bojuje o to, aby jsme tu rezistenci toho předchozího topu vlastně udrželi. Jo, ta rezistence bude teďka supportem, takže pro nás je velmi důležitý, abychom vlastně udrželi tady tu supportní úroveň. Ono se to může na krátkou dobu stáhnout sem, ale pak to musí pokračovat růstem. Takže za mě tohle je velmi bullish momentum a gratuluju všem, kteří drží Cardano jako já, protože to má smysl. Jít opravdu mířit na těch $2.5, $3, kam aktuálně mířím teďka já, pak to 75% redukuju a 25 nechám, kdyby náhodou jsme se dostali třeba nad $10. Ale tam už to není úplně o tom maximalizaci zisku, ale spíše nechávat to dojezd na ty altcoiny, který se utrhnou úplně jako do maxima. Jako to mám na BNBčku, kde zrovna držím už 25% kapitálu. Ode mě to je teda všechno, já přenechávám slovo Ivovi a ten se mrkne na fundament. Ahoj. Ahoj, vítám vás u druhé části čtvrteční analýzy, pro kterou jste si na naší facebookové skupině odhlasovali kryptoměnu ADA, tedy Cardano. To je další z kryptoměn, na kterou jsme už s Honzou v minulosti analýzu dělali v posledních měsících, kdy jsme právě v půlce prosince vydávali video s názvem Cardano, je čas na hodl. A ukázalo se, že čas na hodl opravdu byl. Cardano totiž od poslední analýzy nabralo na ceně k dnešnímu datu více než 10x, takže doufám, že si spousta z vás odnesla opravdu krásné zisky na této kryptoměně. Mimo to bych na úvod videa tak chtěl ukázat ještě další obsah z magazínu CK právě, co jsme pro vás ve spojitosti s Cardanem připravovali, kdy věcí, která teda s dnešní analýzou úplně tolik nesouvisí, tak je pojem Cardano na naší kryptoměnové Wikipedii, kde se tedy dozvíte, co to vlastně Cardano je, jaké jsou nějaké základní informace o něm a podobné věci. A pokud tedy Cardano jste ještě dříve nesledovali, tak určitě doporučuji mrknout právě na naší kryptoviki, kterou najdete normálně na webu Crypto Kingdom. Druhým obsahem, který už tedy s dnešní analýzou opravdu dost úzce souvisí, tak je můj rozbor hardforku s názvem Alonzo. Právě Alonzo Hardfork, tak totiž je dle mého to úplně nejdůležitější věcí, kterou na Cardanu sledovat a co se tady teďka na Cardanu obecně děje. Už v srpnu letošního roku by totiž na Cardanu měly být spuštěny smart kontrakty.
Proto tohle je pro budoucí úspěch Cardana dle mého opravdu velice kritické, jak už jsem zmiňoval právě ve videu přímo k tomuto hardforku. Určitě jste si totiž mohli všimnout toho, že v posledních měsících víc a víc lidí mluví o Cardanu jako o čistě akademickém projektu, který vlastně nemá žádné reálné využití a přitom je takhle vysoce kapitalizován. A zatím to je asi docela pravda, protože Cardano opravdu má zatím jenom využití v oblasti transakcí, stakingu a díky posledním forkům Mary, na který jsem pro vás taky připravoval video právě na webu CK, tak jsou taky tam tedy nové možnost spouštět vlastní tokeny. Ale co si budeme povídat, bez smart kontraktů a decentralizovaných aplikací, tak ani tohle určitě nestačí k tomu, aby bylo Cardano opravdu konkurenceschopné ostatním platformovým coinům. Za zmínku ale tady z této oblasti určitě stojí právě spuštění prvního stablecoinu na blockchainu Cardana, tedy HUSD, které přišlo v půlce dubna a také pro dnešní analýzu už určitě aktuální. To by ale měl změnit právě ty možnosti využití ten zmíněný hardfork Alonzo, který přinese tedy smart kontrakty a s tím související decentralizované aplikace. No abych ale celé video nevěnoval jenom rozboru tohoto forku, který jsem pro vás už právě připravoval v minulosti, tak se vrhnu spíš na další novinky mimo právě Alonza. Můj názor je ale takový, že o Alonzovi, o tom hardforku, tak už ví tolik lidí, že se zkrátka musí projevit do ceny ještě před samotným spuštěním tohoto forku. A tak bych spíše měl strach z toho, že pokud bude nějakým způsobem odložen právě Alonzo hardfork, tak by se to na ceně mohlo projevit negativně. A to samozřejmě i v dobu, co by se spuštění nepovedlo a byly by tam různé chyby v kódu a podobné věci. S růstem ale na základě forku bych počítal spíše tedy do jeho doby a možná už je dokonce projeven ten hardfork na ceně už teďka. Ale naopak, pokud by se mi líbilo určitě a pro cenu by mohlo být rozhodně pozitivní, kdyby právě po forku se výrazně zvýšila aktivita a začaly by na Cardano migrovat další a další vývojáři se svými projekty, a nebo by zde začaly vznikat projekty úplně nové. To by pak konečně se Cardano mohlo opravdu tvářit nebo stát se nějakým reálným konkurentem Ethera a ostatních již plně fungujících platformových coinů. No a s tím, jaký hype okolo Cardana je v současnosti i v dobu, co vlastně ještě nic moc neumí, tak bych se upřímně vůbec nedivil, kdyby tomu tak po spuštění smart kontraktů a decentralizovaných aplikací právě bylo. No a pokud věříme právě do týmu Cardana aspoň trošku, tak už v současnosti tým vidí právě značně zvyšující se zájem vývojářů o jejich blockchain. Tady na videu pak vidíte přímo citaci od Tima Harrisona, který je marketingovým ředitelem IOHK, kdy to je jedna ze společností, jedna z hlavních podporovatelů Cardana právě. Osobně pak z projektů, o kterých jsem již slyšel, že na Cardanu vzniknou, tak určitě se těším na směnárnu decentralizovaná Cardax, protože v současnosti mi přijde právě oblast decentralizovaných směnáren jako opravdu obrovsky zajímavá oblast, která je velice lukrativní a vzniká na ní spousta projektů a je tam spousta možností, jak se může ještě dále posouvat. No jenom tak mimochodem, tak určitě doporučuji mrknout právě v této oblasti na Uniswap, PancakeSwap, tedy ty dva nejznámější, ale taky na Serum na Solaně a QuickSwap na Matici. No a na co do budoucna se tedy těšit ještě na Cardano mimo smart kontraktů? K tomu nám pomůže jejich roadmapa klasická, kdy vidíte, že právě až se vyřeší smart kontrakty, tak se můžeme těšit na řešení z oblasti škálovatelnosti, na které by měla být právě směřována pozornost hnedka v další fázi vývoje, a potom taky na novinky z oblasti řízení projektů. Charles Hoskinson, tedy CEO Cardana, tak už v nedávném rozhovoru navíc uvedl to, že právě po smart kontraktech tak už se chtějí pomalu podívat na finální spuštění nějakých právě řídících mechanismů, které budou plně decentralizované. Proto, i kdyby smart kontrakty v ceně opravdu byly, tak máme stále ještě spoustu dalších věcí, na které se na Cardanu můžeme těšit. Samotný vývoj však ale určitě není jedinou věcí, která by právě na Cardanu stálo za to sledovat. A největší novinky posledních dní tak překvapivě právě nevyšly z oblasti vývoje, ale právě ze jejich partnerství v Africe. Tady to podtrhují zejména dvě novinky z Afriky, kde Cardano navázalo partnerství s vládami Etiopie a Tanzánie. V Etiopii, jak vidíte na videu v článku, tak dokonce vytváří blockchainovou infrastrukturu pro 5 milionů studentů a nějakých 700 tisíc učitelů.
kdy právě pro studenty budou vytvářet vlastní blockchainová IDs a zajímavé i to, že by právě pomocí blockchainu chtěli sledovat jejich studijní úspěchy a nějakým způsobem vytipovávat možnosti, jak obecně studium a vzdělávání v Africe nějak vylepšit a zkvalitnit. V Tanzánii potom, co vidíte hnedka v článku dalším, tak se bude jednat o partnerství takové trošku obecnější pro celé obyvatelstvo, kdy vytvoří taktéž právě digitální IDs, ale zaměřit se chtějí taky na mobilní připojení k internetu a různé platební služby v určitých komunitách a další věci. Zájem o Cardano potom podtrhuje i hnedka několik dalších zpráv v čele se spuštěním prvního ETP na Cardano, které je dostupné přímo na švýcarské burze cenných papírů Swiss Stock Exchange. Mimo to, tak právě ještě určitě zajímavé možnosti integrace právě Cardana do různých dalších nástrojů a dalších projektů, kdy Cardano takhle přidali hned dvě zajímavé společnosti, kdy jako první tedy díky spolupráci s NoPayments je Cardano jako prostředek k platbě už dostupné například na WooCommerce či Spotify, teda Shopify, pardon. Díky partnerství druhému, tak zase Cardano se taky dostává mezi další a další veřejnost, kdy se jedná o partnerství se Simplexem, což je izraelský poskytovatel mostů právě mezi fiatem a kryptoměnami. A díky právě této integraci tak je možné nakoupit Cardano skrz jejich platformu pomocí kreditní karty, bankovního převodu, Apple Pay a dalších možností plateb, které normálně známe z tradičního finančního světa. Tak bych mohl určitě dál a dál pokračovat třeba integrací Koty či přidáním stakingu Cardana na Kraken, ale to bychom tu byli ještě dlouho a spíše by novinky, shrnutí novinek na Cardanu, tak zabralo samotné 20-30 minutové video. Video bych ale zakončil spíše tady dvěma statistikami z on-chain dat, které pro Cardano taky vypadají opravdu velice pozitivně. Za rok 2021 totiž počet aktivních adres na Cardanu tak vzrostl o 417% a počet transakcí o 382%. Sice se tedy jedná samozřejmě o růst bullrunu, a tak to musíme brát trošičku právě ne zas až tak vážně, a navíc ještě na rozhodně trendující a tradiční kryptoměně, o které všichni dobře ví, a celkově zprávě roste svět kryptoměn, ale určitě se jedná o statistiku, která zájem o Cardano ukazuje a podtrhuje. Osobně bych se tady pak s finálním verdiktem na Cardano ještě s tím nejsem úplně jistý a budu si určitě chtít počkat na právě spuštění smart kontraktů, kdy opravdu doufám, že se všechno povede. A myslím si, že to pak celému kryptosvětu právě ukáže to, jestli je Cardano akademickým projektem, nebo jestli opravdu bude konkurovat ostatním platformovým coinům. S tím bych se tedy pro dnešek rozloučil, děkuji vám za pozornost a určitě nezapomeňte dát like a odběr, ať vám neunikne další z obsahu, který pro vás jako Crypto Kingdom připravujeme. No a v příštím týdnu zase na skupině Crypto Kingdom, konkrétně na Trading Crypto Kingdom na Facebooku, tak vznikne anketa, kde budete moct hlasovat o tom, na jaký coin se máme zaměřit v příští analýze, která zase vyjde ve čtvrtek. Dneska přeji tedy příjemný zbytek dne a hodledům Cardana to, ať Ada určitě dále pokračuje ve svém růstu, který už dneska začal. Zatím ahoj.